Dobrý večer. Já se jmenuji Pavlína, jsem z H1 a na začátek budete potřebovat papír a tušku. A nebo aspoň telefon. Jo? Jo? My taky? Ne. Máte? Já se vás teďka rychle zeptám na 3 otázky. Na každou budete mít tak 30 vteřin, abyste odpověděli a napište si jenom do poznámky, co je ta odpověď, jo? Tak. Váš oblíbený bulvár. Šup. Prodává sex nebo kočičky? A nejhezčí obsahový marketing v Čechách a v zahraničí. Kdo to dělá? Kromě vašeho zaměstnavatele samozřejmě. A na koho jste se dneska nejvíc těšili? Se bude zveřejňovat. Super. Obraťte se ke svému sousedovi a řekněte mu, co máte za odpovědi, co jste si napsali. Jo? Vytvořte trojice, jestli se neznáte, tak? Tady vytvoříte trojici, dvojici. Jste byla na Copycampu, že jo? Ne, nebyla, to já jsem nebyla ani na Copycampu, ani na tomhle. Tak to, doporučuji podívat se na takový ty prostřihy z toho, jak Pavlína dělá celýho Copycampu hru. Pavlína vynutila na začátku Copycampu, aby si lidi prohodili Super. A tady je spousta lidí z publiku, který mají tu jako nevýhodu, že já je znám, tak já se jich zeptám. Terezo, co je tvůj oblíbený bulvár? Děkuju. Tak, Michale, co je tvůj oblíbený bulvár? Máte někdo oblíbený bulvár? Facebook, tak jo. Co? Hollywood Boulevard LA. Výborný, tak jo. Bětko, kdo dělá dobře obsahový marketing v Čechách? Le Premier, skvělý. Karle, kdo ho dělá dobře? Nova? Roman. Roman ho dělá dobře, výborný. A koho ještě vidím? Evčo, na koho jsi těšila dneska? Na mě a na mamu, super, děkuju. A tu poslední otázku jsem zapomněla, kterou jsem... Jo, sex versus kočičky. Martin. Tak jo, sex, super. Doufám, že to bude dneska hodně sexy, protože já mám tady hrozně sexy jako spoludebatéry. Roman přijel až z Brna, což je na Brno dobrý, takže díky. A Katka... Katka přijela z Prahy, myslím si, že je to vidět. A a Momo přijela tamhle přes železniče ze Smíchovského nádraží, takže taky dobrý. Takže díky. A moje první otázka na všechny tři postupně. A každá dobrá diplomka z Vysoké školy ekonomické začíná citací z Wikipedie, takže co je podle vás obsahový marketing? Je to marketing, který lidem buď pomáhá, nebo je baví. Hele, obsahový marketing je asi ten okamžik, když si klient uvědomí, že by se měl víc zabývat tím, co chce říct, co chce předat dál, než tím, skrz jakou platformu to udělá, a když to posune na druhou sekvenci, tak fajn. Obsahový marketing podle mě je to, co se samo šíří a šíří se to virálně. Obsah. Jakýkoliv obsah. Text, video,
Řekla. Má. Ještě někdo z publika jinou definici? Nějakou ještě lepší? Ne? Hele, já tady mám takový jako dárky pro lidi, kteří se nebudou stydět. Já budu hrozně ráda, když je vám budu moc dát, takže když nebudete mít tu odvahu na mě příště podomluvit, tak já vám pak dám dárek, jo. A super. Kdo dělá podle vás dobře obsahový marketing v Čechách? Holky, tam máte ještě mikrofon. Obecně jsou to lidi, kteří se nebojí mluvit se svýma zákazníkama a nebojí se poslouchat, nebo lidi, firmy, nebojí se poslouchat jejich zpětnou vazbu. Takže, jak už tady byl zmíněný Le Premier, myslím si, že jsou to média, nebo respektive firmy, který, třeba ČES, který se nebojí dát svoje vlastní náměty do časopisů a podobných věcí. A jsou to i firmy, které se nebojí být nějakým způsobem kontroverzní, případně nemají strach dát svoje know-how ven, což dneska není úplně neobvyklý. No, tak já když se zamyslím, abych tě nekopírovala úplně a abych řekla nějaký značky, určitě to po jistou dobu byl Vodafone, který má portál Chili, magazín Chili a s tím přidružený aktivity. Ty se do toho pustili hodně strategicky, udělali víc aktivit. Z těch dalších, samozřejmě pokud se bavíme o nějakých principech, tak si myslím, že jsou to firmy, které se právě zamyslí nad tím, aby propojili tu svou komunikaci. To znamená napojí ATL-ko, BTL-ko, propojí agentury a všichni se dohodnou na nějaký strategii. Přemýšlím ještě nad nějakýma firmama, abych neřekla jenom velkýho mobilního operátora, protože ten má spoustu peněz. Z těch menších dělala fantastický obsah Škoda Foto. Měli magazín Moment. A zkuste si to někde najít, to byla fakt fantastická práce a za poměrně málo peněz. My tu máme někoho z Fotoškoda. Rozhodně byl na jmenovkách. Ne? Ano? Takže když tak tam ty pánové vzadu se jich zeptejte, jaký je to vydávat Moment a takovýhle skvělý věci. Já budu souhlasit určitě i s Romanem, i s Katkou. A dodám k tomu ještě jednu věc, že obsahový marketing se strašně snadno dělá firmám, které mají krásný a hezký produkt a nebojí se využít svůj příběh, svůj osobní příběh. Takovým příkladem je třeba Brašnářství tlustý, anebo Paletky.cz, který mají za sebou lidi, kteří tomu věří, lidi, kteří jsou upřímní, kteří chtějí komunikovat s dalšíma lidma, kteří chtějí do toho světa vnášet nějaký produkt, který je kvalitní, který je skvělý, který má historii a který fakt jako vám může dělat radost v běžném životě. A pro ten produkt se potom ten obsahový marketing dělá svým způsobem i sám. Mám otázku. Zajímá mě, jestli pro projekt, který není tak sexy, se dá dělat dobrý obsahový marketing. Dá. A jak moc je to složitý? Já si myslím, že není produkt, který by nebyl sexy. Na všem se dá něco najít a pokud někdo tvrdí, že to nejde, tak by měl jít dělat něco jiného než marketing. A nedávno jsem viděla super reklamu na papírové utěrky. A papírové utěrky nejsou jako produkt, pro který se dá dělat skvělá reklama nebo skvělý obsahový marketing. A když je zatím nápad, tak se dá udělat dobrá věc pro různé produkty. A to bude moje i navazující otázka. Je lepší dělat obsahový marketing pro produkty nebo pro služby? A může se to i lišit, tyhle dvě věci? Mně osobně přijde snažší, nevím jestli lepší, ale snažší dělat to pro služby, prostě proto, že ty služby jsou asi s nás uchopitelný, velmi snadno se tam hledají benefity, nemusí se popisovat jakoby atributní komunikací. Myslím si, že je jednodušší, protože je to prostě služba získávat zpětnou vazbu a relevantní zpětnou vazbu, která se dá potom následně velmi hezky otočit jakoby zpátky do obsahového marketingu. Takže jednodušší, nevím jestli lepší, je dělat obsahový marketing pro služby. Já na to asi nemám názor.
teďka v tuhle chvíli. OK. Já možná bych nesouhlasila s Romanem, já jsem tak jako aša tak 50 na 50. Já si myslím, že je to hodně o té myšlence. Na druhou stranu těch služeb se vám může stát, že započnete se skvělou content marketingovou strategií, začnete skvělou propagaci a dobře to nastavíte. A ta služba je hodně o lidech. To znamená, vy se tam někde potkáváte, nebo váš zákazník se někde potkává s tou službou, s nějakým dalším člověkem a ta služba nemusí třeba dosahovat 100% kvality. A to je třeba teďka u mě, vím, že tady určitě někdo z Vodafonu je, jo, ale skvělý content marketing a čím dál tím horší služby, čím dál tím horší servis na té pobočce a celý váš content marketing jde prostě do háje, veškerý vaše skvělý články jsou vám prostě na nic, protože ta služba je prostě na prd. Jo, takže kvalita možná před content marketingem a to u toho produktu, když jsme u toho, co je jednodušší, tak když máte fakt super produkt a jste si tím jistý, tak ten produkt se vám tolik nehne jako ta služba. Samozřejmě delivery produktu a další věci zase už jsou otázkou služby, jo. Ale viděla bych to půl na půl. My jsme spíš zrovna dneska rozvíjeli takovou debatu, jestli je lepší propagovat firmu, jméno firmy, anebo jméno toho konkrétního produktu, což je vlastně taky podobná otázka, jestli je snaží dělat služby nebo produkt a jestli je snaží dělat celkovou firmu anebo celkovej jeden produkt z té firmy. Hele, a není to tím, komu to prodáváš, jaká je to cílovka, co ten konkrétní produkt je, to už je trošku o té psychologii značky a o tom, jaká ta komunita je, jak je definovaná. Bych řekla, že to taky nejde tak jako obecně říct. Nejde. Jo, a další věc tady je, a to jako spousta firm dělá různě rozstřelené věci, že jo. Když se teďka člověk podívá na komunikaci komerčky, na mladý lidi, udělej se, nebo jak se to tuším jmenuje, předtím bylo... Jak to bylo? Vzpomínáte si na to? Ta... No, něco s těma jako rodičema, ne? Jako, že neplatíš? Nebo... Ano, užijte si. A první bankovní styk a podobné věci. To znamená, jako to jsou věci, které jsou jako úplně diametrálně rozstřelené a snaží se to komunikovat pod jednou značkou, plus minus. Byť teďka podle mě už jakoby unikají směrem k jednotlivým produktům nebo k jednotlivým službám. A to, jak se to snažili dostat pod jednu značku, bylo podle mě v tomhle momentu velmi kontraproduktivní. Jako změna komerční banky na komerčku a tak dál. Prostě bylo to kontraproduktivní, minimálně ke svým stávajícím zákazníkům nemluvili řečí, jejich vlastní řečí. No, to je ta kontinuita obsahu, že? Když se bavíme o tom, jak mluvit s čí řečí, jak se podle vás liší content marketing pro B2B a B2C? Můžete to dělat stejně? Svým způsobem jo, protože když si vemeš, co je B2B, za B2B jsou taky lidi. A ty prodáváš člověku, ty neprodáváš tý značce, ty neprodáváš jménu. Ty prodáváš těm lidem, kteří tam sedí a kteří ten tvůj produkt, tvoji službu budou nakupovat. Možná je to o tom, že si často myslíme, že B2Cčko jsou zákazníci a že to je jako velký půl a že ten velký půl lidí nám jako odpustí víc než to B2B. Já si myslím, že je to takový nějaký jako předpoklad a ona to prostě není pravda. Jo, je to asi o tonalitě, o kvalitě toho vztahu a hlavně o kvalitě té informace, kterou předáváš dál. A já si teda myslím, že tady v tomhle tom momentu se dostáváme k takovým věcem, jako jsou persony a podobné věci. A dostáváme se k tomu, že když se bavíme o B2C, tak ty persony jsou ovlivněny výrazně jako jinýma faktorama, rodinou, jsou ovlivněny jejich soukromým životem, zatímco persony v B2B jsou ovlivněny tím, jestli budou v hierarchii výš nebo níž, jestli je šéf pochválí nebo ne. Myslím si, že v tomhle tom je velký rozdíl komunikace. To znamená, hraje se na úplně jiný jakoby, na jiném hřišti se hraje. No. Byť teda jako komunikace jako taková je vlastně ve finále podobná. Já jsem hrozně ráda, Romane, že na to nakousnul tady tu otázku těch person, protože to je věc, která se teďka hrozně omílá. A můžeš zkusit nějak jenom načrtnout, co to teda je a jak by s tím měly firmy pracovat? Ještě možná, já se zeptám do publika, kdo z vás používá persony, nebo je někdy dělal? Okay. A kdo z vás o nich kdy slyšel? Super. Pavla tady má jednu otázku, co je největší buzzword content marketingu současnosti. Persony by klidně mohly být.
To, co jsou persony, v podstatě máte cílovou skupinu, pak se začnete nějakým způsobem, když zavřete oči teďka a představíte si svoji cílovou skupinu, velkou skupinu lidí, začnete se přibližovat k jednomu z těch lidí a on je to čirou náhodou, samozřejmě ne čirou náhodou, ale váš typický zákazník se svými typickými vlastnostmi. Je to v podstatě personifikace od slova persona, respektive persona od slova personifikace, vaší cílové skupiny. A proč je dobrá? Je to prostě proto, že vy, když potom toho člověka vidíte přímo před sebou, vidíte ho před očima, tak mu potom výrazně s nás píšete maily, píšete mu facebookový statusy, vytváříte pro něj ten obsah, který bude s největší pravděpodobností docela příjemně a ve váš prospěch vnímat. Holky, používáte persony? Snažíme se. Persony, já ve své práci narážím na to, že aby člověk mohl správně vytipovat personu a na tu personu správně naroubovat ten obsah, tak je zatím spousta hodin práce a spousta analytiky a všech možných věcí a post-itů a bádání a tak dál, takže to není úplně tak jednoduchý vymyslet si personu a na tu napsat nějaký obsah, protože to jako udělat můžete, ale svým způsobem jako obelháváte sami sebe, že teda jste si vymysleli někoho, kdo opravdu stojí v té cílové skupině, ona se to může vyplatit, může to tak být, ale taky zároveň nemusí, takže ten největší problém persony je ta dlouhá práce analytická, která zatím stojí. A když mluvíš o analytice, stává se ti, že se ti třeba během toho půl roku ta persona promění? Že na začátku jsi začínala s Karolínkou 18 a za půl roku už je jí 20 a chodí do jiné školy? Samozřejmě. A proměňuje se i tím, jak hluboko ty se dostáváš v tom svém bádání, jak moc dobře ty poznáváš tu svoji cílovou skupinu, protože to se mi stává taky velmi často, že klient má pocit, že prodává někomu a po nějaký takovýhle analýze té cílové skupiny zjistí, že vlastně mnohem silnější kupní síla je v jiný cílové skupině, než on si myslel, že prodává. Že chce, on má vybásněnou nějakou cílovou skupinu, ale vlastně ta skupina, která mu tvoří mnohem silnější kupní část, tak je úplně jiná. Určitě. Já to jenom zopakuju pro ostatní. Otázka byla, jestli si, když si vytváříte persony, vytváříte si jednu, nebo si jich vytváříte víc. A ta jedna vlastně všechny jako obsahuje těch, který byste si víc stvořili. Víc různorodých. Děkuju. No, já jsem se rozhodla, že na to odpovím, včetně té první otázky, ke které jsem se nedostala. Já je nepoužívám. Právě proto, že si myslím, že je to velice riskantní a že se můžete na začátku někde zmýlit. A že tím velice, velice ovlivníte celou vaší komunikaci. Jo, já nevím, jestli jste někdo četli Taleba, třeba Černou labuti, jestli čtete tyhle ty věci, Signály a šumy. A my máme prostě talent se upevnit v nějaký myšlence, že něco tušíme správně, že jsme přesvědčení o tom, že tenhle a tenhle člověk kupuje tohle a tohle, nebo chce využívat tuhle a tuhle službu. A ono to ne vždycky funguje, takže já právě docela jakoby souhlasím s tím, co říkáte vy, minimálně použít třeba set nějakých jakoby více osob, anebo si udělat jakoby víc šuplíků a zkusit tu komunikaci namixovat takovým způsobem, že do každého toho šuplíku hodíte nějakou její část. To znamená, že tím jako eliminujete ten omyl. Jo? A ono potom, když dostáváte zpětnou vazbu, tak se samozřejmě krystalizuje. Ale zároveň komunikace je o nějakém dialogu. To znamená, že jako když si představím, že bych si udělala nějakou personu a za půl roku to přehodnocovala, tak já tím v podstatě vynechám 6 měsíců dialogu, kdy se vyvíjí ta komunikace a představa o té cílové skupině a o té komunitě. A ona i ta samotná komunita se může jako úplně změnit. Jo. Podívejte se teďka na volby. My jsme před volbama každý měli třeba nějakou namyšlenou stranu, kterou máme rádi. Oni teďka předvádějí jako úplně neuvěřitelný fight, koukáme se na to na ulicích. A kolika z vás se změnil názor na tu politickou stranu, kterou jste měli rádi? Jo? A já si myslím, že u komunikace je dobrý to reflektovat prostě každý den. Já tady k tomu mám jednu věc, ono kouzlo persony, ale v tom, že
ta reflexe každý den může probíhat. To znamená, jako tam to není papundeklovej panák, který ho tady takhle postavím do kouta a v tom koutě mi tam stojí a nic se s ním neděje. Právě to, že ho vidím před sebou a vím, jak mi reaguje, upravuju ho v průběhu, mluvila se o té zpětné vazbě, já ji tam zapracovávám a neustále prostě modifikuju ten průběh komunikace, tak to je to kouzelné, co jako aspoň za mě na personách funguje a zabírá. A jenom odpověď na tu vaši otázku, ať se k tomu dostaneme. Jedna persona, já jsem se nesetkal s projektem, kde by fungovala jenom jedna persona. Jako nemá význam jich dělat 18, nemá význam jich dělat ani 10, myslím si, že třeba jako 3, 4, 5. Nesetkal jsem se ale s projektem, kde by byla jediná. Možná o personách se dost často mluví jako o nějakém začátku, když si vytváříte obsahovou strategii. Čím obvykle začínáte vy, než vůbec si vypíšete, že chcete mít ty Facebooky a ty YouTube a ty věci? Hromadou dotěrných otázek. Ano, přesně tak, poznáním klienta. No a já teda začínám dost často taky tím poznáním toho klienta, jo, protože mně se dost často stává v praxi, když teďka budu mluvit jako za tu agenturní část svých aktivit, že si zeptám klienta, kdo jste, jo, a máme v zasedačce absolutní ticho, protože ten klient jakoby není schopný pochopit ani sám sebe, vědět, kdo je a kam chce jít, jo. A musím říct, že jako dost často se už teďka dostáváme k tomu, že děláme půldenní školení, kdy tak jako se bavíme a tomu klientovi se dost ujasnějí otázky a pak se mu ujasnějí i témata pro komunikaci, jo. Takže nejen kdo je zákazník. Já zrovna dneska jsem měla hovor s kolegyní a kolegyně říkala, že na tuhletu otázku jí klient odpověděl, dejte nám týden, my si na to uděláme meeting, sepíšem vám to a pošlem. Efektivní klient. Jak často se setkáváte s klientem, který vlastně vůbec neví? Je to 50-50 nebo jsou ale to diamanty? Víc. Je to jako víc, ale spíš se setkávám jako s upřímným klientem a neupřímným klientem. A v tomhle případě se teda daleko líp funguje s tím upřímným, který prostě nás najímá ve fázi, kdy s náma chce víc nějaký dialog a chce prostě něco vytvářet. Ten neupřímný klient řekne, hele, teď tady máte brožuru, tady máte web a to jsme my. Kdo je klient z pekla? Ten, co umí mluvit jenom marketingovýma frázema. Klient, který všechno slíbí a v průběhu té spolupráce si zjistí, že 3/4 těch věcí nejde. Já bych jako ráda řekla, že jsou to klienti, kteří neplatí faktury, ale to bych jako asi odběhla možná někam, kam bych jako neměla. Hele, teď ukončujeme spolupráci na jednom ITčkovým klientovi a ten klient z pekla je asi ten klient, který sám sobě škodí a nenechá si prostě dlouhodobě vůbec poradit. Jo, a vlastně každý ten step, který v té komunikaci udělá, tak je horší, než kdyby nedělal nic. Kdo je váš oblíbený protivník na druhé straně, nebo možná partner, někdo takovýho, koho si vysníte, kdo je ten člověk, se kterým chcete mluvit ze strany zadavatele? I profesní, i kvalitně. Je to marketingový ředitel, je to salesový ředitel, je to někdo, kdo se kouká jenom na čísla, nebo je to naopak roztomilá holčička, která chce akorát vidět své jméno na billboardu? Má to jako protivník nebo oblíbený člověk? Někdo, kdo sedí na tvojí opačné straně stolu, když s ním mluvíš. A ten mě má challengeovat nebo mě má bavit? Bavit. Bavit, hele. Jo, já si myslím, že asi nejlepší konverze je, když sedíte s někým, kdo tomu jako třeba nerozumí a nevěří. Dáte mu 60 minut a on vlastně jako poměrně nadšený, zapálený, se jako sám začne nějak edukovat a zapojí se do toho a chytne se do té linky komunikační. To je asi jako příjemný. Může to být klidně malá holčička i boxer, jako to je jedno. Já mám ráda na druhé straně lidi, kteří nějakým způsobem mě vyzývají k tomu, abych překonávala své hranice, že mi třeba klient jeden poslal něco, co bylo naprosto dokonalý a vyzval mě k tomu, abych tu dokonalou věc udělala ještě lepší. A ono to jde, vždycky to jde udělat lepší, vždycky tu věc jde vyšperkovat a vylepšit, tak to mám ráda. Naopak nesnáším, když na druhé straně stojí někdo, kdo přijde s jasnou vizí a není s ní ochoten hnout a není ochoten se ani nechat přesvědčit o tom, že ta jeho vize není správná nebo že tam může být nějaká lepší vize. A pro mě je to člověk, který fakt rád poslouchá svoje zákazníky, protože když je poslouchá
a naslouchá jim, tak s největší pravděpodobností bude ochotný poslouchat a naslouchat nějakým jiným marketingovým přístupům, než který do téhle doby valil a jel. A obsahový marketing, co si budeme povídat, je věc, která ještě pořád není úplně zakořeněná, ještě pořád se musí hodně evangelizovat, ještě pořád se prostě musí hodně vysvětlovat. A takový to give before you get, který tady prostě jako platí, tak právě lidi, kteří chtějí a poslouchají a reflektují přání svých zákazníků, velmi rádi dělají. Když Roman mluví o tom naslouchání zákazníkům, děláte to, že jdete do terénu a opravdu jdete do té továrny a vyzkoušíte si tam vyfouknout tu vázu a jdete běhat, když promujete běžecký kurzy a takovýhle věci? Děláte to? Já jsem teďka mluvil před týdnem nebo před dvěma s klientem, který chtěl texty na web ve stylu Aston Martin, respektive aspoň tím tónem a tak. Tak jsem se projel Aston Martin, byť teda samozřejmě klient neprodává Aston Martin, ale jo, dělám to a dělám to rád. Jdu rád do mlíkárny, jdu rád do firmy, která vyrábí jelení loje, prostě jo, mám to rád a pak dokonce. Bičky používám, byť se vám prostě vysypou z kapsy, jak jen to jde, co nejí z nás. Je to ideální varianta, zvlášť když je člověk textař a potřebuje tu věc nějak otextovat, tak vy tím textem vlastně ty věci vdechnete život. Ten text prostě uvede ten produkt, tu službu v život. Takže pokud si to neoskoušíte, tak vlastně nemůžete předat absolutně tu 100% zkušenost s tou danou věcí. Takže pro copywritera je absolutní ráj to, když si může tu věc vyzkoušet, a úplně největší ráj pro copywritera je klient, který je vám ochotný tuhle tu věc poskytnout. No a já jako určitě se snažím zkoušet, poznávat, ochutnávat a tak, abych jako věděla, a je pro mě strašně důležitý ten okamžik, kdy mám pocit, že jsem jako začala souznít, já do té doby nemůžu úplně začít pracovat, že musím souznít a tak, a to souvisí s tím, že nikdy neděláme pro klienty, kterým nevěříme. Je to takový jako pravidlo, že odmítáme. To je velká pravda. Romane, taky odmítáš klienty? V životě jsem odmítnul dva. A byly to vždycky infoprodukty, protože těm teda opravdu nevěřím, ale naštěstí mi chodí poptávky, které odmítat nemusím. Takže asi mám kliku. Jani? Já jsem nedávno taky odmítla klienta, který vlastně, jeho služba byla založená částečně na podvodu, ač komunikovaná jako nepodvod, ale svým způsobem to bylo velmi neetické. A pro jakou značku byste chtěli dělat obsahový marketing? Konkrétní. Tescan. Výrobce elektronových mikroskopů. Nevíš. Hele, mně se to teďka splní, já asi budu dělat pro Oikumene, což je vydavatelství filozofický a teologický literatury. Oni vydávají Platona a takovýhle úžasný záležitosti. A docela je to dream job, protože to se v podstatě dělat nedá, že jo. Takže tam jako ta persona bude hodně zajímavá, jo. Blondýna dělá s teologama, Roman dělá s vědcema. A Jana? Mně přijde jako největší challenge dělat dobrý content marketing pro dámské hygienické potřeby, protože to je věc, která je úplně neuvěřitelně stereotypizovaná a mě je vždycky strašně stydno vidět jakoukoliv reklamu, takže to je pro mě challenge. Hele, já jsem třikrát vytendrovala laktacid a vymysleli jsme úžasný téma, to teda jako odběhnu, jo, ale to se jako musím pochválit. My jsme vymysleli to, že vlastně jako ženský přirození nemá pojmenování. Že se to jako vlastně o tom nějak jako nemluví, takže jsme jako pak dělali content na tohle téma a bylo to docela dobrý. Tím jako výborně nahráváš, protože moje další otázka je, na co jste nejvíc hrdý, co jste jako kdy udělali jako obsahový marketing? Já jsem hrozně hrdá na náš copy camp, protože konference je taky vlastně hrozná nuda. A konference o psaní může být taky jako docela nuda na komunikaci, ale když se to nějakým způsobem pojme jinak, a ta strategie se uchopí a pracuje se na tom systematicky, tak z toho prostě může být láska, což copy camp je a je nejenom pro nás, a je pro spoustu lidí.
Kdo jste byl na Copy Campu? A kdo půjdete v prosinci? Tak my vám pak pošleme nějaký e-mail, jo? My vám jich posíláme dosa málo, tak si nějaký zasloužíte ještě navíc. Já nevím, jestli to byla hrdost nebo radost, nebo co to bylo. Hrdost asi ne, ale radost byla psát povídky pro Jelení lůj. A to asi nebude jen tak překonaný. Hele, když se bavíme o lásce a radosti, tak pro marketéra Vánoce už de facto začaly. A na co se těšíte? Je nějaká jako vánoční kampaň, kterou plánujete? Výborná? Kampaň na vánoční Copy Camp. Ta vás teprve dostihne, nebojte? Za mě je to kampaň na LARP Weekend, ale ten bude v listopadu, na konci. Jo, tak já bych asi něco měla říct, že jo, já jsem měla jako tu čokoládovnu a ještě tak nějak vlastně trochu mám, takže já se těším na Čokoloko, na personalizovanou čokoládu. A určitě tady máme spoustu marketérů, který teďka přemýšlejí nad vánočníma kampaněma. Máte nějakou jako radu na co vynechat třeba tyhle ty Vánoce, co už nechcete vůbec vidět ani trochu? Hele, jako ty šílený kurýry a auta, který vozejí ty dárky fakt jako den před Štědrým dnem, to je špatně prostě. Já bych řekla, že klišé, ale to je klišé, takže... Co kolem Vánoc není klišé? Hele, I klišé jde udělat vtipně, alegračně. Vánoční prase, zlatý prase jde taky udělat vtipně. Možná úplně něco jiného. My jsme se tady s Matoušem před poslední středou bavili o tom, co je obsahový marketing. A on mi říkal, že teďka má klienta, u kterého přemýšlí nad tím, jaký samolepky nalepí na tu krabici, ve kterým vám ten produkt přijde. A říkal, tohle je vlastně součást obsahového marketingu. A přemýšlíme i nad tím, co zrovna řeknete tomu kurýrovi, který vám ten balíček donese. A moje otázka na moje dnešní hosty je, co je pro vás už obsahový marketing a co ještě není a po jakých kanálech jdete a je billboard vlastně součást? Obsahový marketing to je něco jako SEO, ne? Takže jako všechno je obsahový marketing, jako je všechno SEO a tak. Hele, to, co je pro mě jako to, co přenáší nějakou informaci a přenáší to, jak jsem řekl, buď zábavnou, anebo, nebo edukativní formou, tak je pro mě obsahový marketing. Jo, tam prostě musí být jedna z těch dvou věcí. Já jenom bych ještě doplnila, ty jsi se ptala Romana, co je největší buzzword content marketingu. Roman říkal, že to jsou persony a pro mě největší buzzword content marketingu je content marketing, protože spousta lidí na klientské straně vlastně není schopna, nemá ty rozlišovací schopnosti na to zařadit si ten content marketing a já souhlasím s Romanem, že to je vlastně všechno a můžeš tomu říkat online, offline PR, můžeš tomu říkat inbound marketing, můžeš tomu říkat content marketing, je to vlastně všechno stejný, je to o tom dělat obsah a šířit ho. A jestli je to offlineově nebo onlineově, je jedno. A pokud je to propojený, tak je to tím líp pro tu kampaň, pro tu značku, pro ten produkt i pro tu cílovku, že není zmatená, že v offlineu se komunikuje něco, v onlineu se komunikuje něco jiného, tak co to teda doopravdy je, jaký je zatím sdělení, jaký je zatím ten příběh. Jo, je to všechno, je to celý. Ano, billboard je součást content marketingu. No, to jste teda se vyčerpali, ale... Já když nad tím tak jako přemýšlím, co jste řekli vy dva, abych to jako obohatila. Pro mě to je možná ještě víc než ten obsah. Pro mě je to ta prapůvodní myšlenka a ta filozofie, ten duch, ve kterým se ta celá komunikace nese jako taková. Že to není jenom to, co je napsané na tom billboardu, ale že to je to, co říkala Pája vlastně, že to je i ten člověk, který ten billboard lepí, jo? Že to je prostě komunikace se všema dodavatelama, že jsou to různé limitované edice, to, že myslíte prostě na každého člověka zvlášť, je to personifikace. Je to opravdu každý maličký detail, jo, a nebo to, že se rozhodnete, že váš content marketing je to, že prdíte na detaily, jo, že na ně vlastně kašlete. Dík. A pro mě absolutní esence dobrýho content marketingu je firma, respektive klient, který
to tvoří, pokud tam není ten dobrý základ, pokud tam není ta víra, pokud tam není ta snaha to dělat, mluvit s těma lidma, vytvářet ten příběh, přinášet něco dobrýho, tak ten content marketing nemůže být dobrý, protože nemůžete dělat dobrý content marketing, pokud tomu sami nevěříte a pokud prostě se snažíte vojebávat lidi. Myslíš si, nebo myslíte si, že se content marketing nedá plně outsourcovat? Dá se plně outsourcovat. A to je druhá rovina toho, buď to řídí klient a má na tom absolutní moc, anebo to outsourcuje a potom dává plnou moc do ruky tobě jako agentuře nebo jednotlivci nebo komukoli jinému. Ale tam musí být zase ta důvěra a musí to teda dát a musí to, pravděpodobně tam ještě taky nějaká rovina odsouhlasení, ne? Nebo máš zkušenost s tím, že ti někdo outsourcuje celou svoji komunikaci a už ho dál nezajímá, co zatím bude. Jo, stalo se mi to už asi dvakrát. Jednou po půl roce spolupráce a jednou úplně od začátku. A těm lidem stačilo, že jsem jim vlastně přeříkal jako jejich vlastní příběh, tak jak chtěli, aby fungoval, aby byl vnímaný a tak. Stačilo jim to a spolupráce ještě pořád trvá, takže... Ale byla tam taky nějaká úroveň toho, že oni chtěli nějak tu značku komunikovat. Ano. A ten ano. Způsob byl ten správný, ten, který tu značku komunikoval ten způsob dobře a fungovalo to. Jo, je to tak, je to tak. Jako to souhlasení před dvěma lety prostě bylo, no. Bylo. No, mně se stává to, že nám to nechávají celý, že prostě přijdou a řeknou, my chceme dělat jako vyloženě s váma, chtějí třeba mě jako konzultanta a řeknou, hele, my si vás chceme najmout, my chceme koule. A to je jako všechno, co řeknou a už mě nechají dělat moji práci, jo. Takže je to asi na klientovi a taky na tom, jaký má koule on, no. Pokud byste teďka vypisovali inzerát na obsahového marketéra, co by obsahoval, co by v něm mělo být určitě, co má umět? Hele, já bych chtěla, aby ten člověk čet knihy. Je to divný. Ne, ale já bych chtěla opravdu, já si myslím, že spousta těch dovedností je to, že člověk, který pro vás dělá jakoby obsahový marketing pro vaše klienty, který s váma spolupracuje, že má nějakou erudici, že má nějaký přehled všeobecný, že sleduje to, co se děje a právě proto podle mě dobře dokáže vnímat ty persony nebo tu komunitu, to už je jedno, kolik jich je. Asi bych chtěla, aby to byl člověk, který má přehled, no. Ano, a člověk, který umí včas na správném místě mlčet a poslouchat. A má ty koule? Nemusí, podívej se. Jana tady třeba mluvila hodně o copywriterech. Má umět dobře psát? Je to nutný? Má to být kreativec? Má mít sociální sítě v malíčku? Pro mě jo. Pro mě musí umět dobře psát. Protože pokud má dělat obsahový marketing a má to být ten specialista, ten jediný, dobrý, nejlepší, tak by měl být schopný tu věc uvést v život. To znamená, měl by si ji sám zařídit po všech frontách. To znamená, že by měl být nejenom dobrý produkťák, ale i dobrý projekťák a měl by být schopný dobře psát. Měl by být schopný komunikovat, měl by být empatický, měl by být schopný ve správný moment mlčet, ve správný moment hodně nahlas řvát. Jo, a nemusí jít samozřejmě jenom obsaní, měl by prostě umět nějaký kumšt, fotit, natáčet videa, cokoliv takového, ale nějakou takovouhle dovednost by měl mít, no. A měl by vědět, jak fungují, jak přemýšlejí lidi, nemusí mít v maličku sociální sítě, ale i na těch sociálních sítích má pro mě jako hlavně jako přemýšlet o tom, jak a na co ty lidi reagují a proč. Je mi 18, právě jsem skončila střední a chci být program obsahový marketér až vyrostu. Co mám mít studovat, co mám číst a s kým mám mluvit? Pokud to nemáš v krvi, tak je to skoro jedno. Dneska si to stačí napsat do LinkedInu, to je v pohodě. Super, no, já jsem doufala, že budou chodit ke mně jako do školy na vyšší odbornou školu publicistiky na content marketing, no, to mi tady jako Pája chtěla trochu nahrát a ono to je nakonec zbytečný. A hodně, když se mluví o obsahovém marketingu, mluví se o příbězích, pro mě jeden z největších buzzwordů poslední doby je storytelling, asi není jediná prezentace, ve který byste se mu vyhli. Roman je jeden z předních českých naduživatelů tohohle buzzwordu.
A mě by zajímalo, jak vy s tím pracujete, jak pracujete s těma příběhama, jestli si myslíte, že je to buzzword, jestli si myslíte, že naopak, jak s tím vlastně se poprat. Je to buzzword jako prase? A oni to lidi strašně blbě chápou, nebo aspoň já jsem se s tím zatím tak setkal. Možná je to tím, že to je špatně vysvětlovaný, nebo ne, ale mě prostě chodí poptávky, hele, ty máš na webu, píšu příběhy, tak mi napiš příběh mojí firmy. A tady jsou nějaký základní údaje. Chci to mít do pozítří. Jako, je to trochu přitažený za vlasy, ale ve skutečnosti to plus minus takhle nějak probíhá. Příběh funguje, každá firma má svůj příběh, akorát ten příběh já prostě nemůžu vymyslet, nemůžu ho outsourcovat, tady tohle to jako nejde. Je to nějaká esence značky nebo něčeho podobného, je to prostě základ, na kterým ta značka nějak staví. A já jí můžu pomoct ho jako oprášit, můžu ho navonět, ale musím s tím člověkem, s tou firmou sedět hodinu, dvě, deset, patnáct, workshopit, dělat post-itový nálety na zaměstnance, povídat si klidně s jejich zákazníkama a tak, a pak se ten příběh dá nějakým způsobem jako získat. A buzzword to je, a je mi prostě jenom líto, že je používaný v špatném kontextu. Já přemýšlím nad tím, jestli, když jsme u těch příběhů, jestli to musí být jenom příběh té firmy, jo? Protože u spousty firm to může být strašně skvělý produkt, se kterým ten zákazník jako žije. A v podstatě ta firma o sobě zase tak velký příběh jako nevykládá, jo? Taková introvertní, ale pustí do světa nějaký skvělý produkt. A to, co ten zákazník s tím produktem zažívá, to, čemu třeba ten produkt jako pomáhá v jeho životě, tak už to samo jako je příběh. Jo? Takže ono kolikrát jako ten příběh ta firma nemusí aktivně, prostě extrovertně vypouštět do světa, ale může ho vytvářet tím, co vyrábí, co přináší, co dováží, nebo naopak, co nedováží a podobně. Jenom já tady k tomu mám jako jednu věc, a to je, nemusí ho dávat do světa aktivně, ale bez uvědomění si příběhu firmy, uvnitř té firmy, se dobrý obsahový marketing nedá dělat, a vracíme se na začátek tady té debaty. Se vracíme vlastně k tomu mýmu, kdo jste, protože ono na to, kdo jste, vlastně vzniká jakoby ta diskuze o tom příběhu, protože většinou se okolo toho váže nějaká ta story. Přesně tak. Kdo jste, příběh té firmy, kdo ji založil, co dělá, proč to dělá, to je absolutní základ všeho. Já mám zase otázku do publika, jednak kdo z vás je tady klient? Ze strany klienta, ne ze strany agentury. OK, super. Kolik máte agentur? Jenom mi ukažte na prstech. Tři, čtyři? Pan vzadu? Kolik? Ne? Marketingový ředitel Allianz tvrdí, že jí má 11. A to si myslím, naopak Airbank se rozhodla mít jenom jednu, teoreticky. Mě by zajímalo, jak to děláte vy, protože vy jste jakoby... Jana je tady z H1, my jsme oslovovaný jako digitální agentura na výkonnostní marketing. Katka bývá oslovovaná jako nějaká PR, event, content agentura. Roman jako obsahový storyteller. Co děláte s těma ostatníma agenturama? Potkáváte se s mediálkou, potkáváte se s kreativkou? Jak to děláte, pokud tvrdíte, že obsahový marketing je všechno, co ta firma vypouští ven s nějakou informační hodnotou? Já se s nima potkávám a jsou to nejbolestivější schůzky. Já se s nima snažím potkávat a to snažení se je taky velmi bolestivý, protože ten klient dost často tam staví tu bariéru, buď se stydí jako vy přiznat, kolik má agentur a ke komu všemu vás má pustit, anebo vás od toho plánovitě odřízne, protože oni mají dělat to PR-ko, oni mají dělat to ATL-ko, ten offline, a vy dělejte online a nezajímejte se o to, co dělají ostatní. No, já jsem na to chtěla říct rovnou, že se boxujem. Jako boxujem se a já v podstatě jsem schopná ze své povahy jakoby konzultantský jít jenom tam, kde jakoby tu strategii my řídíme, my vedeme a máme tam vlastně někoho, kdo dodává třeba část těch služeb. Ale hlava musíme být jakoby my vevnitř, protože já to jinak jako nedám. Jo, a nejhorší jsou mediálky, to je absolutní smrt.
To je úplně no content. O mediálkách bychom si mohli vyprávět příběhy. My máme teďka 4 sestry, které jsou mediálky, takže o rodině jenom dobře. A pojďme radši dál možná. A ještě, když se bavíte o těch synergiích a tak dále, dostávám se určitě k efektivitě. Jak měříte obsahový marketing? Padla tady analytika, co ještě se s tím dá dál dělat? No, analytika je jedna věc, druhá věc je, a popravdě, jako, fakt je ten, že já jako nemám reálně úplně největší klienty na světě, že jo, jsem freelancer a největší klienti sice mají 500 000 obraty, ale pořád jsou to vlastně kucí, kteří si hrajou na písečku. A co se tady děláme, je vnímání zákazníků, to, že se jim prostě rozešlou dotazníky a podobné věci. Tohle toto se dá, obsahový marketing, když se na to dobře postaví otázky, tak jako se dá získat docela zajímavá zpětná vazba. A u některých kampaní se dá samozřejmě měřit i návratnost investic, ale takových není moc. Co říká výkonnostní agentura? Výkonnostní agentura pláče, protože v těch marketingových oddělení velkých firem a korporací sedí většinou lidi, kteří si vystačí s tím, že pan ředitel generální viděl u silnice billboard a že mu řekli, že tady začala kampaň a tady skončila, jsme to zapli a vypli. A jsou strašně spokojení a když třeba se snažíme se k ním dostat s něčím, co už tady taky padlo, a to je SEO, inbound marketing, content marketing, tak oni řeknou, že to vlastně pro ně nemá vůbec žádný význam, protože je to spousta práce, spousta peněz, spousta vynaloženého času a pan ředitel to u té silnice neuvidí. Akorát, že pan ředitel by mohl povolit trošku větší balík peněz, mohli bychom zapojit analytiky, mohli bychom si nastavit očekávání, mohli bychom si nastavit spoustu zajímavých metrik a veškeré ty peníze bychom si mohli vyhodnotit. Mohli bychom si vyhodnotit celé to snažení a mohli bychom vidět, odkud kam nám proudí návštěvnost na web, odkud kam nám proudí návštěvnost skrz ty blogy a sociální sítě a všechno tohle, co děláme. A můžeme si tam spočítat i tu návratnost. Pokud máte e-shop, tak si krásně uvidíte tam výnosy, náklady, to revenue, který vám plyne z toho organického vyhledávání, nejenom z PPCček a tak dál. Jenomže pan ředitel to nevidí, protože to není u silnice na billboardu. No, ono to začíná u toho určování toho cíle. Že jo, já dělám hodně offlineové věci, já mám billboardy občas docela ráda, poslední dobou úplně ne. Ale vezmu-li to takhle, offline a print se strašně špatně měří. Ale co můžete dobře změřit, je efekt celkový kampaně. My třeba teďka děláme pro ekonomii, pro forum media kampaň, která je 360 stupňů content marketingová. A je to napojený na online, je to i offline. A přesně v tom onlineu to měříme, ukazujeme ty data a počítáme si s toho tím pádem i nějaký, jakoby, nějakou konverzi, kterou jsme potom schopní dopočítat si ten offline. Ono, když uděláte právě tu koncepční kampaň a dělá to jedna agentura, tak to vyhodnocení je daleko lepší a ta efektivita je prostě vyšší. A je fakt, že v onlineu jsou prostě výhody, to jsou jasné metriky, jasně nastavený KPIčka, porovnání s jinou kampaní, porovnání s konkurencí. Takže v tomhle teda, co se týká hodnocení, tak zatím body pro online. My můžeme dělat i takové věci, padla tady otázka na to, jestli mít jenom jednu personu nebo mít těch person víc. Vy můžete strašně krásně, pokud ty data všechny vyhodnocujete, tak můžete na těch webech nastavovat takové zajímavé věci, že podle cookies a podle toho, co vám uživatelé o sobě řeknou, tak jim nabízíte ten obsah, který je vyloženě stavěný na tu jednu personu, na tu konkrétní personu. A tohle to prostě v offlineu neuděláte. OK. Přesvědčili jste mě, chci začít dělat obsahový marketing. Co mám pro to udělat? A kolik mě to bude stát? Stát tě to bude podle toho, jaký máš očekávání a jaký je tvůj cíl, čeho chceš dosáhnout. Čeho chceš dosáhnout? Aby všichni lidi, co tady sedí v sále, přišli na Copycamp?
udělej copy camp tady a teď. Ne, jakoby, OK, bavíme se tady o nějakých lidech, kteří umí psát obsah, bavíme se o lidech, kteří umí spravovat sociální sítě, bavíme se o spoustě těchto lidí a můžete dojít na webtrh a tam potkat někoho, kdo tohle dělá za 35 korun za normostranu, nebo hodinu, nebo nevím, jaký obskurní údaj. A současně můj kamarád Jirka tvrdí, že jednou dostal 120 tisíc za jedinou větu. A co možná hledám, je něco, v čem se pohybuje kvalitní obsahový marketér. Je to někdo, kdo bere 100 za hodinu, nebo bere 100 tisíc za hodinu, jak říkala Katka před diskuzí. No, já jsem se k tomu tak jako vyjadřovala, mě ta stovka vůbec jako ani nenapadla, když Pája říkala stovka, tak já říkám, ona myslí jako fíčko od 100 tisíc, vejš? Nebo jak to jako myslí? Víte co, každá vaše firma za právníka, jakmile si bude chtít nechat udělat smlouvu nebo cokoliv jiného, tak za právníka dáte od 2 000 na hodinu, víš? Aspoň já si to myslím, nevím, jak se to pohybuje u vašich firm. A ani nemrknete, prostě ty peníze vysolíte, tu fakturu zaplatíte a je vám to prostě jedno, že chcete mít perfektní smlouvu. A je docela smutný, že ta smlouva většinou leží někde prostě v šanonu a už ji v životě nevidíte, dokud se jako nehádáte s tím, s kým jí máte, jo. A prostě za váš web, na který se koukají úplně všichni vaši zákazníci nebo prostě lidi, je to vaše vizitka, je to vaše externí komunikace, tak tam uvažujete, jestli tomu člověku zaplatíte 100, 500, jestli té agentuře to fíčko zaplatíte, nezaplatíte. Jo, z té smlouvy žádnou konverzi a žádný biznis mít nebudete z těchto těch nástrojů, jo. Jsem zastáncem toho, aby si prostě lidi, kteří dělají strategický content marketing, brali prostě solidní fíčka, dělali solidní práci. A v okamžiku, kdy mi to klient nechce zaplatit, tak to nebudu dělat za míň, protože prostě kvalitní práce si žádá kvalitní odměnu. A ty jsi si chtěla vědět nějaký jakoby cenový rámec, veď Pájo? Hele, takhle, já jsem jako lingvista vystudovaný a v tom mém oboru jako je 500-700 korun za překladovou normostranu. Takže já si myslím, nebo troufnu si tady nastavit laťku, pojďme to dát stejně jako překladatelé prostě významných cizích jazyků. Složitých. Je to to samé, pracujete s jazykem, takže normostrana. Co se týká copy, tak nikdy nekupujte normostrany, protože... Promiň. Ale já neřekla copy, jo, já se tady snažila kvantifikovat, jo, tak když mám obskurní normostranu, jo, tak nebo můžeme hodinovky, jo. Jasně. Jenom abych to dokončil, zvlášť třeba, když jako píšete, nebo chcete text nebo pro něco podobného, tak jako je kravina si nechat, nebo někomu platit, nebo nechat si platit za normostrany, protože ten text má být co možná nejkratší, aby přenést co nejlepší možnou obsahovou hodnotu. To znamená, nepotřebuju tam mít 4 normostrany, za který zaplatím 25 korun za jednu, potřebuju tam mít půl normostrany, za který klidně zaplatím 15 tisíc. Tak to je všecko, co jsem k tomu chtěl říct. A... to máš pravdu, no, jenom jak to zkvantifikovat. Jakoby, jaký je tvůj názor, když bychom se třeba teďka tady dohodli, protože já si myslím, že to je možná dobrý nastavit nějakou laťku kvalitní. Jo. Tady bychom si řekli třeba, kolik ty bys čekal, že za hodinu, nebo prostě za normostranu, to si určí, kolik bys čekal, že je minimum. Jo. No. Já si myslím, že ty lidi nemají prostě mít méně než překladatel, nebo lidi jiný, kteří pracují s jazykem. Jo. Určitě ne, když se bavíme o kopy. Roman bude mít asi jiný ceny než třeba agentura, že jo? No to asi a... nevím, no. A to si zrovna říkám jako proč, jo? Já prostě jsem zastánce, mně se teďka stalo, že mi někde na zakázce řekli, že jsme dražší než Ogilvy. A já jsem řekla, so what, chcete nás nebo nás nechcete? Jo, jako to není přece velikost, není jako otázka ceny, že jo? Jako mám firmu, kde je 50 lidí, tak jako jí budeme platit za to, že tam mají hodně lidí v baráku? My jsme, to je taková možná odbočka, já vždycky mám takový klíčový slovo pro nějaký jako půl rok nebo rok a je to marketingová strategie, kterou H1 vedu a moje klíčový slovo na tenhle ten rok je cocky bastard, prostě nafoukaný bastard a přesně to jako my jsme opravdu, opravdu dobrý a nestydíme se za to a nestydíme se to říct a přesně to je to, co jako říká Katka, se mnou to hrozně rezonuje a je to i něco, co souvisí s tou cenou pro mě výrazně. Tohle já řeším dnes a denně, když chodí nezávazný poptávky a většinou, když teda vymyslíme nějaké prvotní řešení a tomu klientovi řekneme, kolik to zhruba bude stát, tak ten klient potom přijde s tím, nebo respektive ten obchodník potom přijde s odpovědí od klienta, který říká,
oni mu to někde napíšou za stovku, za dvě stovky na hodinu. A já říkám, tak ať mu to napíšou. Jo, to je, co na tohle to člověk má říct. Buď jdete za nějakou mamkou na mateřský, která, teď se omlouvám všem mamkám na mateřský, ale může mít ty zkušenosti, ale nemusí. A nebo je tady potom velká digitální agentura, která má 200 klientů, o kterých si stará už x let a umí to absolutně zabalit do kompletního balíku a dát vám takovou přidanou hodnotu, kterou vám nikdo jiný nedá. A moje nejoblíbenější věta je ta, že žádnej obsahový marketing vás stojí mnohem víc, než ten, který zaplatíte, protože ten, který neděláte, vás stojí na ušlém zisku. No a já k tomu ještě doplním to svoje oblíbené s okurkou, to Pája už zná. Já říkám, to, že umíte nakrájet okurku, neznamená, že jste neurochirurg. Jo, a to většinou toho klienta docela vrátí zpátky na zem, že oni všichni, jako třeba my, když děláme PR-ko nebo média, nebo jako různě content v tom offlineu, tak oni se mě třeba přijdou zeptat, proč jako nemáme success story ředitele v Respektu. Jo. No, protože prostě my jsme odborníci na média, víme, jaký jsou prostě rubriky, sledujeme ty tituly a tak dále, a jenže oni si prostě naivně myslejí, že když si ten Respekt koupí a čtou ho, že tomu rozumí úplně stejně jako my. To platí na SEO, na jakýkoliv ten tool, nástroj. A za to se má prostě platit, za odbornost. Katka mi teďka úplně nahrála. My jako vidíme, že se za posledních 5-10 let se nám strašně mění média. Prostě vznikly sociální média a tak dále. Ale chci se zeptat, jak třeba začínají s jiným přístupem k obsahu pracovat třeba časopisy? Jak se print mění? Vy jste zrovna ty lidi, kteří to vidí. Kanály, kterými vy to vlastně prostrkáváte, ten obsah, tu informaci. Hele, bavím se o tom, jak s firmníma médiama, tak s konzervativníma mediálníma domama. Teďka asi proběhla médiama, všichni víte, že Mafra spustila čtečky. Asi největší issue je prostě doba digitální, přesun do tablet médií, do mobilů, spoplatněný obsah je v podstatě taky takový buzzword, že tady jako nikdo neví moc, jak na to jít. Teďka Ekonomie v neděli má akci k tomu, oni ten i hned chtějí nějak spoplatnit, chtějí to všechno dát dohromady. A upřímně odpověď seniorních lidí z toho odboru je taková, že oni stále nevědí. Oni jako nevědí, co chtějí, nevědí, jestli to bude fungovat. Spíš začínají zjišťovat, že ty tablety jim jako úplně nefungují, že vlastně ty tištěný média prostě tu přidanou hodnotu mají větší. Je to teďka takový zajímavý vývojový bod, jsem zvědavá, kde to bude za 5 let. Já třeba mám radši papír, prostě. Je to tak. Já to vezmu z trošku jiné strany a to je fenomén nedočítavosti. To znamená, člověk si přečte titulek, přečte si Perex a dál už nejde. Funguje prakticky všude, funguje v tištěným podobě, funguje na sociálních sítích, Twitter se 140 znakama, to je jenom ten titulek, že jo? Když teda na to potom nenavazuje nějaký blog post nebo něco podobného. Takže jako, co je tady na tom strašně zajímavé, je třeba to, že za poslední 2 roky se zkrátila délka toho asi nejdelšího článku, který můžete přečíst na iDNESu z 6 000 průměrných na nějak, nebo nejdelšího tuším, z 6 000 na 3 000. Podíváte se na, když se ptala na ten bulvár na začátku, tak že jo, to jsou prostě jenom obrázky, titulky a podobné věci. Blesk jsem začal před 10 lety a funguje to a nemusí zkracovat texty, protože když se podíváte na Blesk před 10 lety a teď, tak je to hodně podobný. Ale Mladá fronta ty texty zkracuje, že jo. Takže jako to, co chci říct, je, že se to proměňuje směrem k rychlosti, proměňuje k rychlosti skonzumovatelného obsahu. Co nejdřív prostě přečíst, co nejdřív vidět, co nejdřív si to proklikat. Proměňuje se to směrem k vizuálnu, takže videa, takže infografiky, takže obrázky. A co je ještě důležitý, jako průměrná knížka, kterou vydá nakladatelství Melville, se podle mě vejde na 2 infografiky. A já mám Melvila, ne, já ho mám moc rád, jako to zas ne, že ne, ale myslím si, že to tak prostě je, jako přidanou hodnotou, nebo obsahem, hodnotným obsahem, reálně dobrým obsahem bez všech těch příběhů a tak. A jako takhle je to skoro s každou knížkou, třeba i s Tolstým a tak. A já čtu rád, a ty mi ho pomlátíš po hlavu. Prosím tě, co budeš dělat s Chasem a Sodisem, ty jo. To jako kdyby jsi do jiné infografiky, tak to teda vyděláš, jako. Teďka další teaser, Katka pořádá literární festival, proto má z toho oči na vrch hlavy.
A takže to je taková upoutávka. Jeni? Já teď tady o tom přemýšlím a já to nejsem schopná shrnout do jedné věty, protože můj názor je na to takový na dvouhodinovou debatu. Ale já mám taky hrozně ráda papír a mám hrozně ráda noviny a tu věc si vzít do ruky a přečíst. A tam zase narážíme na tu moji oblíbenou analytiku a na to měření, protože co jsou média? Média jsou vlastně jenom taková jako hezká platforma na prodej reklamy. A média pro mě v dnešní době strašně zaspala ten online, tu digitální dobu, kdy ano, zkracuje se, snaží se zkracovat, zkracují články, zkracují témata, ale zase naopak ten online je v podstatě nekonečný a snese nekonečné množství toho obsahu. A čím lepší by ten obsah byl, tím větší šance by byla, že ten obsah by byl dočtený až do konce. Na to jsou taky metriky, to taky jde měřit krásně v analytice, jestli ten článek byl hodnotný, jestli vám ho lidi přečetli celý. Zase vám to může zvyšovat relevanci, může vám to zvyšovat proklikovost na reklamy, můžete krásně cílit. Je to prostě strašně, strašně složitý a zamotaný kruh. A já bych hrozně ráda, kdyby v blízké budoucnosti se toho ty mediální domy chopily a nebrečely jenom nad tím, že jim Google svou monopolizací bere biznis. A to, promiň, že do toho skáču, ale ono se to v menší míře, že dneska děje. Existuje pojem slow journalism, to znamená prostě pomalá novinařina, typickým zástupcem je 67, jestli znáte, 067 od Petra Koupského. Kdo zná? Paráda, to je super. A kdo je předplatitel? Super, prej má asi 550, dneska ráno jsme o tom mluvili. Tak teď třeba tohle stejnou cestou jde Reportér magazín nový. Jo, jako tady ty média jsou, ale mají těžkou, tvrdou cestu, protože je tady 6,7% lidí, kteří to čtou, že? Jo, ale Reportér, nutno říct, je firemní magazín, jo? Já si myslím, že to možná nevíte, ale tohle je sponzorovaný firemní magazín, to není klasický médium. A třeba v Británii je 7 z 10 nejčtenějších a nejlepších magazínů firemních, takže ten trend jde i tam, že to sponzorují firmy a tím pádem ty metriky a to hodnocení si můžou dovolit být jiný. Nejprodávanější časopis na světě vydává Red Bull, je to Red Bull magazín. Já ještě možná jako za sebe k této debatě, já sbírám módní časopisy, utratím za ně tolik, co normální lidi utratí za malý dítě ročně. A je pro mě hrozně zajímavý vidět, jak vypadají třeba módní časopisy a fungují se sociálníma sítěma tady a třeba britský módní časopisy. Tam tady dopisy od čtenářů stále vypadají jako, že ty paní olepují tu známku a posílají to tam poštou a britská L vám tam dá tweety, dá vám určený hashtag ke každému článku a tak dále. Já bych třeba hrozně ráda viděla tady časopis lifestyleový, který by měl vlastní blog a ukazoval by mi na tom blogu, jak vznikaly ty editoriály, které nafotili a tak dále. Nechápu, proč Františka Čížková z Blesku není na Instagramu, kam nefotí, co má na sobě Simona Krajnová. A nechápu, jakoby, že vůbec tady speciálně lifestyle nefunguje se sociálníma sítěma a nereflektuje to. Já si myslím, že speciálně jako, mě to uráží jako čtenáře, že oni prostě nejsou schopni jako si představit, co mě teďka zajímá a co čtu a čím já žiju. A já většinu svýho času čtu, třeba sociální sítě, čtu online a tak dále. A myslím si, že málo kdo v printu se s tím dokáže poprat. Já úplně asi udělám takový jako rychlej ten. Dávám spoustu krátkých otázek a vy mi jednoslovně, dvouslovně a jednovětně odpovíte a vy mezi tím přemýšlejte nad tím, na co se chcete zeptat, jo? Katy, tebe jsem se ještě jediný neptala. Největší obsahový buzzword poslední doby? Phoenix Content Marketing. Vysvětli možná, co to je? No tak to je můj content marketingový koncept a soutěž, jo? Tak dobře. Oblíbený bulvár. Jedeme vody a ne vždycky dozadu, jo? Všechny, já miluju bulvár. Sakru. Twitter Pavla Ungra. Ten bude mít followerů, to jo. Katy? Já
Já jsem řekla k sakru, protože jsem nevěděla. Jo. Pro mě je to Instagram Kim Kardashian. A... Hele, tak to mám ráda Delevingne. Ta je skvělá. Dobře. Sex nebo kočičky? Sex. Já jsem na kočky alergická. Trápný. Já taky. PR je prima nebo prehistorický? PR je prima ve chvíli, kdy si uvědomíš, co to PR doopravdy je. Pokud myslíš, že PR jsou tiskové zprávy, tak je to prehistorie. PR je prima, když to není průser. PR je v pohodě. Jako dost. Nejpřeceňovanější sociální síť. Twitter Pavla Ungra. To se kvalifikuje jako sociální síť. To je život sám o sobě. To je komunitní platforma. Hele, Vine, jako to jsem fakt nepochopil. No, za mě trapně Google Plus. Jste na Google Plus? Ano, protože ještě v době, kdy fungoval authorship, tak jsem měla authorship napojený na blog, aby se tam zobrazovala fotečka. No, hele, jako já tam asi ten profil mám, ale nejsem tam. Já tam mám tři profily a za boha jsem nepřišel na to, jak je sloučit tedy. Roman je z Brna, tak tam to dochází trošku později, ty novinky, jo? Oblíbený blog. To nebylo hezký. Já, jako nemám oblíbený jídlo, tak nemám oblíbený blog, protože těch blogů sleduju asi tak 300 od různých marketingových přes food blogy, přes módní blogy a tak dál, takže já nemůžu vybrat jeden. Kdybych měla vybrat jeden, tak sobecky vyberu ten svůj, ale to nechci. Muffinarium.blogspot.com Muffinarium.com, už si naučila koupit si vlastní doménu. Tak. Já to nečtu. Jako pravidelně to prostě nečtu, já čtu jenom to, co mě zajímá, což znamená, že kontinuálně blogy nečtu. Můj je párek v rohlíku tumblr.com. To je týpek, který si kupuje párky v rohlíku, takhle se je vždycky vyfotí s nějakou pěknou kompozicí, řekne, tenhle ten párek stál 11 korun, koupil jsem ho v Brně na Čáře a chuťově... Má 4 hvězdičky a vizuálně 3, no. Má to vlastní hashtag? Zatím ne. Tak jo. Jo, za mě mimochodem k blogům velký doporučení, kouknete se na GE, velká americká firma. Najeli si Čecha, který dostal Fulbrightovo stipendium a potom dělal seniorního editora ve Forbesu. A najali si ho, aby pro ně dělal blog, stejně jako psal Forbes. Takže pro mě je to jediný médium, na kterém dobrovolně čtu články o vzduchových turbínách. A to už je co říct. A nejdelší text, jaký jsem kdy přečet? Já jsem se snažila přečíst toho Odysseu, ale to nejde. Ona mi to sebrala. Hele, Duna. Duna je strašně dlouhá, jako když to čte člověk celý, to se nedá. Já jsem ho ještě nedočet, že jo? To je Hra o trůny. Tak co čtete? Co čtete za časopisy a za noviny? Offline. Já to nechci. Tak já začnu. Já čtu Respekt. A pak čtu... Teďka se mi dostala do ruky a jmenuje se to Raz, dva, tři. Dostalo se mi to do ruky a už to mám objednaný. A už jsem přečetl 4 čísla a budu číst další. A je to Off Page, se to jmenuje, tuším. A je to o představení v papírové podobě vychází profily lidí, kteří stojí za super onlineovejma aktivitama. Jako třeba Threadless, jako třeba Google Plus a tak. Je to česky? Ne, není. No, to jsem si myslela. Jeni? Už víš. Měla bych slušně říct, že marketing a média. Tereza už tam nepracuje. A to bych měla. No.
Tak já, možná... já na to přes ty všechny blogy nemám čas. Já možná jako vymenuju ty svoje, jo? To, no, to bude lepší, protože ty je fakt jako kupuješ a fakt čteš. Já mám předplacený hospodářky, jsem asi poslední v téhle republice. A Respekt a Forbes a Marketing Media, Strategy, Marketing Sales Media, všechny módní časopisy, co tady vycházejí. A do toho si kupuju ještě občas Týden nebo Reflex nebo tohle. A Bulvár. Jo, tak já se tomu Bulváru vyhýbám, čtu Marketing a Média, to musím, Marketing Sales Media, to chci, protože vlastně jako ten Keppel, že jo. A Strategii nečtu, protože to už se číst nedá. A ty módní magazíny taky, čtu britský L, to je fakt super, jako a přesně jak jsi říkala, a oni mají jako skvělou i onlineovou verzi. Výborná záležitost, to je jediná věc, kterou čtu na tabletu a čtu knihy, no. Super. Stavujete si e-booky? My jsme tady o e-bookcích měli debatu tady předtím, než to začalo, že spousta lidí si myslí, že si zadarmo stáhne ten e-book a tím se to naučí. On e-book je většinou strašně dobrá součást obsahové strategie, kdy napíšete e-book, dáte ho ke stažení zdarma výměnou za váš e-mail a je to způsob jenom, jak kolektivizovat ty e-mailové adresy, aby vás pak mohl někdo spamovat tím dobře vymazleným e-mailem a tím obsahem v tom e-mailu, takže... Čtu náš e-book, naše e-booky. Ty, který napíšem a ty, který mají být obsahově dobrý. Jo, já si je stahuju, koukám do nich, kopíruju, inspiruju se, stejně jako odebírám asi miliardu newsletterů a podobné věci. Sledujete obsahový marketing info podvodníků? Ne. Já jo. Tak se pochlub svým oblíbeným. Ne, nemám oblíbený, nemám. Jako co mě dostalo naposledy, bylo kombinace infoproduktu a tantrické masáže. Možná to funguje, no. To. A potom se zvěděl na Twitteru Pavla Hungra, viď? A pro jakou cílovku byste chtěli dělat obsah? Hele, já mám strašně ráda odborníky a vzdělaný lidi. Mm-hmm. Pro důchodce. No já teda pro děti, no. A poslední, byli jste v poslední době na nějakém fóru? Já občas chodím na fórum na Mimi Bazar, sledovat, jak mamky pečou mafiny, abych věděla, jak jim zacílit obsah. Já jsem z Brna, já ve fóru bydlím. To nepřekonám. Já myslím, jako já bych se vás hrozně ráda zeptala, jestli je tady ještě někdo z Brna, abyste podpořili Romana, ale bojím se, že už by se mi nikdo nepřihlásil. Tak se vás zeptám na to, jestli máte otázku nějakou. A máte určitě, protože jste šikovní. Ano? Já si to zopakuju. Jak vidíte content marketing v offlineu a nemyslím tím PR ani žurnalistiku? Takhle. Já si myslím, že když jsem tady dělala první konferenci o content marketingu, která byla v Čechách před 2 lety, tak to byla úplně pole neoraný a teď už si myslím, že se začínáme dostávat ke strategii a k tomu, že jako docházíme tam, že někdy ty klienti vědí, že jsou to billboardy, že jsou jako všechny věci. Jo. A myslím si, že teď začíná být strašně podstatné to slovo, ta strategie. Jo, že to není jenom nějaká trendy záležitost, která jako šolíchá po povrchu, ale že opravdu jakoby přistoupíte k té propagační práci, k té marketingové činnosti s nějakým novým přístupem. Je to nový přístup. A co... Matouši? No, ale jako ona reklama, to je otázka, jestli je součástí té content marketingové strategie a co je nahoře v ten okamžik, jo. Já si myslím, že to může dost souznít. Já si myslím, že billboard je reklama
Ale jo, ne, jako součást content marketingové strategie je to znova prostě, jako je SEO všechno, tak je content marketing všechno. Co si myslím, že, anebo co vnímám, je, že to lidi, firmy začíná čím dál tím víc bavit. Že si to začínají užívat, že jsou schopní vyštrachat ze sebe spoustu krásných obsahových věcí, že jsou schopní na to alokovat nejenom rozpočty, ale prostě i lidi uvnitř svých týmů, a to je strašně hezký. Takže, a co se týká toho offlineu, tak se začínají hodně moc vidět v interních časopisech, nebo teda nejenom v interních, ale i v časopisech pro svoje zákazníky, a to si myslím, že je vlastně hrozně dobře, protože s tou bídou, která provází aktuálně český média, nebo se o tom aspoň mluví, tak tady tohle to myslím, že bude velmi svěží vítr a stačí to prostě jenom prolamovat podobnýma aktivitama, jako je Fénix třeba. Děkuju. Hele, já si myslím, že content marketing dokonce může být jako eventová aktivita, jo, že já jsem teďka nastavovala strategii pro jednu v podstatě konkurenční agenturu, ale chtěli, aby jsme s nima dělali a shodli jsme se na tom, že oni nepotřebují PR-ko, že se budou dělat eventy, jo, takže ono, jako je to reklama, je to event management a když se podíváte kamkoliv do zahraničí nebo si na Twitteru dáte content marketingovou asociaci a tak, tak oni zrovna včera tam postovali nějakých jako 36 toolů pro content marketing, jo, a měli tam v podstatě celou klasickou 360. To bych si teda netroufla úplně tvrdit. Já si myslím, že můžete využít všechny nástroje 360 a zapojit je do content marketingové strategie. Hele, my to teďka děláme v té ekonomii, děláme to fórum média a je to tak, že děláme do marketing a média v podstatě contentový obsah. Ten překlápíme do klasické reklamy, do klasického inzerátu v tom daném čísle a to se naklápí do webu a do sociálních sítí, do newsletterů, do komunikace s tou komunitou a jakoby do nějakých dalších aktivit. Jo. Je to taková jako kombinace asi 10 věcí a teda mě jako děcka říkali, že to ještě nedělali a je to docela hustý, ale má to synergický efekt. Jo. A tam je těžký si říct, jako jestli inzerát ten okamžik je jako content marketing, součást content marketingové strategie nebo jestli je to reklama. Jo, to už asi na každém, jak to pojme. Tak já teda zopakujem tu otázku. Co děláte, když na druhé straně stolu je někdo, kdo je odborník pouze titulem? A co děláte, když pan generální ředitel chce ty billboardy? Jestli není chyba agentury, když prodá panu generálnímu jenom ten billboard a neprodá mu něco kvalitního? Nestydím se to přiznat, ano, je to chyba té agentury. Je to neschopnost toho člověka přesvědčit, ale ono se strašně špatně přesvědčuje někoho, kdo sedí na penězích a je přesvědčený o něčem a chce to, vyžaduje to a bude to tak, jak on říká. Tam na druhé straně nesedí někdo, kdo je přesvědčitelný, ale sedí tam něčí ego, se kterým prostě nehnete kolikrát, ani kdybyste se sebe víc snažili, kdybyste měli sebe lepší argumenty a prostě někdy to nejde. Nejde to a není hanba se od toho prostě otočit zády a jít od toho a nechat je teda dělat to s někým jiným jinak, tak jak si myslí, že to je správně. Buď to za pár let pochopí, buď se tam ty lidi obmění a přijdou za váma a budou ochotní to dělat tak, jak vy si myslíte, že to je správně, anebo prostě ne.
A potom je to korporace a těch korporací je sakra hodně, který to takhle dělají. A co byla ta druhá část té otázky? Potom jsou taky dvě možnosti. Buď ten člověk, jak říkal Roman, buď vám to celý předá, a Katka, buď vám to celý předá a bude vám důvěřovat, anebo vám do toho bude kecat a bude se snažit vám tvrdit, že tak, jak to chcete dělat vy, tak se to dělat nemá, tak on s tím nesouhlasí. Potom je dobrý mít nastavený na začátku očekávání, potom je dobrý mít nastavený nějaký cíle a podle těch cílů jet a snažit se toho člověka přesvědčit, že abychom dosáhli těch cílů, tak musíme dělat tyhle ty věci. A stává se to taky, stalo se nám to několikrát. Na druhé straně seděl člověk, který byl absolutně nebyl přesvědčený o tom, že to, co říkáme, má nějakou relevanci a smysl. A já jsem se ho zeptal a pořád mi tvrdil, že si nás poptává, protože jsme největší a nejznámější agentura na trhu. A já říkám, a proč mě teda neposloucháte, co říkám? Proč si mě platíte, proč si mě objednáváte, když ten názor váš je odlišnej a myslíte si, že to je lepší? Proč mě chcete platit za kurevsky velkou hodinovku? Já tady k tomu mám jenom jednu věc a to je, že ono na té druhé straně barikády velmi často sedí člověk, který nemůže tomu oboru rozumět tak dobře jako vy, když se na to specializujete. A je tam jako reálný trouble, že on musí rozhodnout, jemu chodí nabídky, on vypisuje výběrka a to, co je jako hrozně důležitý si uvědomit, že a vím, že Pavča říkala, záleží na klientovi, aby jsme to tady nepoužívali, protože je dobrý říkat, že máme pravdu, když tu pravdu máme samozřejmě. Tak chci říct jako jednu věc a to je, vy musíte toho člověka přesvědčit o svojí vlastní pravdě a on nikdy nemůže vidět s největší pravděpodobností tak hluboko, jako vidíte vy. A on ale musí rozhodnout, kam dá peníze, jestli je to strategicky správně nebo není. Cíle, o kterých mluvíš, jsou strašně důležitý. A pak je tam ještě jako jeden velmi důležitý aspekt, a to je, který jako moc nesouvisí teda s odpovědí nebo s vaší otázkou, ale to, jaký je váš přístup, jestli mu to podáváte polopaticky, jestli z ní ale na druhou stranu neděláte pitomečka a tak dál, protože váš přístup, vaše služby a podobné věci, přidaná hodnota, je možná jako jediná věc, kterou on dokáže adekvátně ohodnotit a nedokáže ohodnotit to, jestli ty tooly, ty vychytávky, ty přístupy a tak jsou správný, protože tomu prostě nerozumí. Myslím si, že tohle se hezky navazuje na to, co říkal Roman. My máme jako marketéři hroznou potřebu těm klientům vysvětlovat ty naše detaily a říkat jim, že máme už Google Analytics Premium a je to přece super a vysvětlovat jim, jak jako fungují ty metatexty a já nevím, co všechno. A přitom jediný, co to je, ten klient chce slyšet, my jsme vám prodali o 20 ledniček víc než normálně a to je super, ne? A tohle, myslím si, že je jedna, jak Roman říkal, mluvte jako jazykem toho klienta a ne jazykem vašeho kmene, protože to je nesmysl. A druhá věc je přesně ty nastavený cíle správný, protože díky tomu se tomu vyhnete. A ty cíle by neměly být něco, co se stalo v Google Analytics, ale něco, co se reálně jako dotkne toho biznesu. Máme třeba klienta, kterýmu meziročně děláme obrovský nárůst, co se týče konverzí, co se týče přístupu lidí na web a klientovi neustále meziročně klesá příjem, klesá mu zisk. A není to tím, že bychom dělali tu práci špatně a přinášeli bychom toho té návštěvnosti a těch konverzí málo. Je to tím, že ten klient neustále zlevňuje svůj produkt. A my klientovi neplníme očekávání, protože to očekávání je v těch penězích. I takovýhle háčky a překážky stojí na straně agentury. Jiná otázka? Honzo? Jiná otázku, už se tady padlo slovo, že je to persona, jako faktor, ale v latině to ještě jeden faktor, což je ambasador, který vlastně píše i může psát vlastně příspěvky na blog a vlastně česká živá fakta, která vlastně dělá Martinus. Tak vlastně jak vy máte jakoby ambasadory v rámci marketingu? A možná já k tomu přidám ještě influencery, teda to je taky jako velmi roztomilý buzzword.
No, já se přiznám, že teda tím, že samozřejmě jsem z odboru a okamžitě to vidím, tak mě to teda fakt neskutečně štve, jo, protože já prostě se podívám na sociální profil té osoby a přesně vím, pro který značky dělá, a když je to přehnaný, tak je to dokonce špatně a obávám se, že to té značce možná i škodí. Jo, a asi by to chtělo nějak s rozmyslem a asi by to chtělo, aby si taky jako ty značky dobře ty brand ambasadory vybírali. Jo. Já sleduju to, že si někdo jako nakoupí followery, likery, má tam teda jako vysoký číslo, tak mu dají ty tenisky, jo. Ale to je člověk, který nechodí každý den běhat. To je, jak jsme se tady bavili o tom testování těch produktů, že vy si nevyberete vhodného člověka na produkt. Jo, takže dáte normálnímu gaučovému povlači tenisky Nike, a on je tam sice jako může fotit, ale prostě to není sportovec a vy to vidíte na první dobrou. A mě to hrozně vadí, že ty firmy to dělají blbě. Jo, není to, kolikrát to není adekvátní, jo. A že má někdo dobrý blog, to je fajn, no. Tak to je jeho rozhodnutí. Já myslím, že se všichni jako hrozně smějeme těm lidem, kteří si jako najali třeba herce z Ordinace v Růžový zahradě a plácli je na svoje billboardy vedle svých potravinových doplňků. A to je úplně stejný, jako když přesně Davidovi Grudlovi pošlete ty tenisky. On má možná vysoký cloud score, ale to je tak asi všechno, jo. Na druhou stranu to nutně nemusí být špatně. Jako herec z Růžový zahrady svojí cílové skupině prodává. David Grudl, kdyby začal běhat, tak pravděpodobně možná prodá... Komu by mohl prodat David Grudl tenisky, hele, kdyby začal běhat? Problém je, že možná běžec... Že úplně klasický běžci nemilují Nete ani Davida. Jako je to otázka, samozřejmě on má tak to jako tolik followerů, že tam asi jako sportovci budou, jo, ale... A tak jako... třeba cílej prostě na těch pět, co milují Nete a Davida, no. Zároveň. No, to je teda docela drahá sranda. Ale to prostě vadí a já hlavně tyhle ty lidi jako dávám unfollow. Jo, já třeba už Růžovou pandu jako vůbec nesleduju, protože to, mě už to prostě štve, já už další Kingswood a knihu jako nesnesu prostě. A ono třeba, že jo, s influencerma je hrozně jednoduchý vzít si cloud score, dojít si na klábosení a věci prostě těch prvních 50 jako lidí nebo 100, kolik tam je. Ale jako pokud jste třeba módní značka, tak kolik jako relevantních influencerů tam najdete, možná žádnýho nebo dva, já nevím. Ještě jedna věc, za mě je dobrý ambasador takovej, který kope za tu značku vlastně přirozeně z toho, že jí má rád, z toho, že se k ní přimotala, aniž by k tomu třeba byla nějaká finanční motivace na začátku. Takový mi dává smysl, ale na druhou stranu jako nezavrhuju ani ty, kteří jsou zaplacený prostě proto, že nějakým lidem prodávají. A to, co napíše Růžová panda, je pro spoustu čtenářů jejího blogu velmi sexy a velmi snadno je ovlivní. Jako je to prostě marketingový nástroj, který za mě jako funguje a určitě bych se ho nezříkal. Za mě jako jedna rada a trik na mě třeba jako bude fungovat podstatně víc, než to, že od vás dostanu jako krabici cideru zdarma, je to, když za mnou přijdete a zeptáte se mě, jestli bych vám poradila, jak ten cider líp prodávat. Já najednou jako se začnu vaší značkou hrozně zabývat a vlastně jako s ní začnu žít a pak začnu vyprávět lidem kolem sebe. A takhle já třeba jsem asi donutila tak třeba 10 svých přátel na instalovat si aplikaci Liftago, protože za mnou přišel Ondra a zeptal se mě, co mají dělat líp a já jsem se nad tím tak dojela, až jsem prostě o tom začala mluvit všude, kam jdu. A takže takhle možná, než jenom, že mi dáte tenisky zdarma, i když jako by the way, kdybyste mi je chtěli dát, tak já si je vemu, jo. A mám vysoký cloud score. Taky se hlásím o tenisky a Romane, jenom chci trošku uvíst na pravou míru to, co jsem myslela. Je to funkční, blogy fungují, tady to funguje všechno. Já jsem se jenom snažila říct všeho s mírou, jo. Prostě, když si vezmete 15 hlavních influencerů českého Twitteru nebo social médií obecně a každá značka jim třikrát denně pošle nějaký balíček a vy ve stejnou hodinu vidíte, jak to jako rozbalili, všichni si to nafotili u sebe doma na pracovním stole, jo. A teď to tam jako všichni dávají a vy jako sledujete, tak si myslím, že ten efekt prostě není úplně fajn. Tohle je podle mě nejvíc vidět Gant a módní blogerky a H&M no, a módní jako... blogerky, to je prasárné. Nešikanuj mi tričko. Vzala jsi mi téma, já jak sleduju těch blogů, spousta i těch českých, tak přesně víš, kdy která značka měla showroom a co ty holky dostaly v té igelitce sebou domů, protože během týdne se to objeví na úplně všech blozích, úplně stejný lidi, úplně stejný obrázky, akorát z různých úhlů, takže
jak říká Katka, je to dobrý marketingový nástroj, ale nic se nesmí přehánět, všeho smí hrou. Pro mě je to důvod, proč si tu sukni nekoupit, protože přesně mě nechci potkat tyhle děvčata. Jo, a Pájo, to tě doplním o jednu věc, jo. Jako největší chyba všech těch značek, jo. Oni si vyberou do těch showroomů věci, nebo na to testování si vyberu věci, které jsou limitky, nebo jsou jako tři kusy v Čechách, jo. Takže vy, když už se jako natchnete, že si pro ty šaty půjdete, tak tam dojdete a zjistíte, že oni je rozdali jenom těm blogerkám, který to jako nafotili jenom na ten Instač, nebo si to dali na ten Facebook, nebo na ten blog. A vy odcházíte naštvaný, že tu sukni nemáte, takže místo, abyste tu značku milovali, tak nesnášíte jak tu blogerku, tak tu značku, jo. Můj tip je počkat si půl roku a pak to dej na Otoč Vohoz, kde to prodají. A třetí otázka a pak už půjdeme domů, protože už je pozdě hrozně. Já musím na večerníček. Jo? Ne? Já už jsem se ptala tolik, že už nechci. A tak nechcete? No, ty jsi nikomu nedala ten dárek. Dám, tam je mám připravený. Fajn. Můj bratr u nich stojí. Je to ten šedý mikině a je single. A... tak, a to byl content marketing. To byl content marketing nebo reklama, nebo prosím tě, co? A doufám, že až si s ním promluvíte, tak to bude dobrý obsahový marketing a bude se to virálně šířit. A... Luboši, prosím tě, braň se, Luboši, utíkej. Děkuju. Mluví se tu o nějakých virech. Pojď se ukázat, Crazy Single. Děkuju, že jste přišli. Bude super, když my se tady určitě budeme ještě chvilku pohybovat, když nám řeknete, co si myslíte, nebo něco, na co jste se stydili zeptat veřejně. Nebo naopak, když se nás zeptáte, co máte teda dělat, když chcete poptat agenturu a jak s tím začít, protože my jsme k dispozici a máme volné kapacity, takže se hlašte. A věřím tomu, že Katka s Romanem taky. A doufám, že se tady uvidíme příští měsíc. Příští měsíc bychom poslední středu předběžně měli věnovat té analytice, o které se tady tolikrát mluvilo. Takže doufám, že se potkáme a doufám, že se potkáme v prosinci na Copy Campu, protože jsem to už dneska tady zopakovala asi 7krát a když učíte jazyky, tak se říká, že 7krát musíte zopakovat člověku to nový slovíčko, aby si ho zapamatoval. Takže já řeknu, že Copy Camp bude v prosinci a tím jsme došli 8krát, jsem to tady řekla a doufám, že už jste si to zapamatovali a potkáme se. Takže děkuju, byl jste báječný. Záznam z tohohle, pokud to budete chtít sdílet svým přátelům na svých sociálních sítích, bude k dispozici během týdne na našem YouTube kanálu youtube.h1.cz. A pokud chcete tweetovat, tak s hashtagem pstředa. A pokud napíšete blogpost, tak to bude taky super a já vám dám ještě další dárek. Tak dík. Tak čau. Díky.